Mám za sebou takový zajímavý zážitek. Když jsem usínala, tak jsem cítila, že se vyplňuji sama sebou, svým bytím a že na nic nečekám, že já jsem tady pro naplnění se v srdci, pro souznění v srdci a že už plynu tam v klidu, kde mě další hluboký jako zážitek, hluboké naplnění v srdci čeká, kde se hlubokým prožitkem v srdci, hlubokým souzněním v srdci naplní. Že tam v klidu plynu a že to je vlastně můj život. Že můj život je o tom, že já sama sebe vyplňuji sebou. A v klidu plynu tam, kde na mě čeká další hluboký v srdci naplní. Tak je asi 6:45 a já jdu časovat Jirkovu besedu, ať to rychle je otitulkovaný, ať to rychle všichni mají, protože je to úplně úžasné. Tak si tak po ráno venku prší a já si tady časuju Jirku a u toho se mi zvědomují věci a prožívám si teďka něco opravdu moc pěkného. Prožívám si moje čisté bytí, kterým se naplňuji, které je úplně bez ega, neomezené, ve svobodném neomezeném plynutí. Je to strašně hezký. Jsem za habilitační místnosti, vedle je kuchyňka a vaří se mi tam čaj a mě se zvědomilo, proč ty steky, omezení, jo? Že jsem se nechávala omezit v tom svobodném plynutí. A poslouchám teďka Jirku, on říká jedné posluchačce, že vlastně ať si jako už procítí, že to ego nemá, že je bez toho omezení. Tak to je ono. Čisté bytí, bez ega, bez jakéhokoliv omezení, ve svobodném, neomezeném plynutí. To jsem já. A nutno dodat, že to jsme všichni. Tak tu sedím v rehabilitační místnosti, poté co odjela Amy z rehabilitace. Bylo to zase úplně hodit se do klidu. A navnímávat si s ní, že klid je opravdu to, co hojí. Prožila jsem si tam zase okamžiky s ní, že vlastně všechno je v pořádku, jo? Že tady probíhá prostě boží pořádek, že v určitý chvíli se jako blokla si bříško, nechtěla mě tam pustit a já jsem prostě řekla, ne, ale tady se prostě děje boží pořádek a hnedka se to uvolnilo, ty tkáně a pustila mě vlastně až na pánevní lopaty. A pak v jednom bodě, v jednom místě to tělo prostě reagovalo hodně zatuhle. A já jsem řekla, ne, tady se prostě obnovuje boží pořádek, žádný pochybnosti. Hodně je to dnes o tom, že já jsem to, že já vlastně jsem to čistý bytí v čistých energiích, v čistém plynutí, kde se dál tím božím naplním a že je to o tom dívat se do té mé funkční reality, věnovat si to moje, jo, nekoukat se, že v určitý chvíli majitelka Amy prostě něco jako řešila, musela brát telefon a tak. A já jsem úplně cítila, jak zase jako jdu do vzteku. Jo, ale jsem si říkala, ne. Jako uvědomuju si, že se to děje, že to tak někdo, jakože, že se mi dějou steky. Protože místo klidu panička prostě jde něco řešit.
ale zároveň to propouštím, že nechci, aby se mi tohle dělalo. Já to nechávám těm lidem, to je prostě jejich volba, že to takhle mají. Já jdu si do toho svýho a to jejich se mě netýká. Já můžu něco doporučit a jak si to vyberou, to je prostě na nich. Já mám svoje plynutí, já vím, co je ten další krok na cestě splněných přání. A úplně vlastně to prožití, že jsem v pořádku božím. U mě je všechno v pořádku božím. A dneska jsem se údivem zjistila, že peníze na transportér na účtu jsou. A já jsem se ladila, ještě jsem to tady majitelce té Amy říkala, že si pořizuju malinký obytňáček, malinký bytlíček. Ale vlastně, jako když si ho mám pořídit, tak ty emoce jsou takový jako, jo, jako kdyby se to moje bytí spíš stahovalo, než rozpínalo, jo, že jsem se jako navnímala, tak když si ho teda pořídím, a když si ho nepořídím, jo, že jako je lepší, já jsem zaplatila zálohu 25 tisíc a že vlastně mi to říká, ale ty chceš přece už toho jako mužskýho s tou zahradou, co tady jako vyrábíš s bydlíkem na pronajatou zahradu. Je lepší přijít o 25 tisíc na záloze, než o 300 tisíc nesmyslně jako vydaných. Teď ty chceš muže se zahradou. Jo, a ve mně zase křičí něco, nějaký jako navyklej program, že se o mě nikdo nepostará. Ale já se o sebe postarám, já jsem si prostě stanovila, že se o sebe postarám. A tak se o sebe postarám. A já si dávám toho nejlepšího partnera na světě s domem i zahradou, s nádherným výhledem, kde můžu mít i svoji praxi. A kde bude prostě šťastný, ryba je šťastný, že tam mám tu svoji praxi. A nekoukej se, jak to mají ty ostatní, ale jak ty si to dáváš. Já se dívám na to, jak si to nejlepší pro sebe v mé realitě dávám. A žádný pochybnosti. Ty propouštím. Já si dávám to nejlepší. Já si pro sebe ze srdce dávám to nejlepší. A žádný pochybnosti. Takže já si ten transporták nemám pořizovat. On už je ten mužský s tou zahradou na cestě. To vážně. Tak se tady musím smát, jaký mám ty mentální pochody, jak to ego prostě úřaduje. Mě teďka zase prostě úřaduje ohledně toho transportéru. A já v sobě zase cítím nějaký program, který se snaží řešit. Já jsem si řekla ne. Prostě řešící program ne.
Mám jedno takové jako hezký zážitek. Dneska za chviličku pojedu s autem na diagnostiku. Ozval se mi pan opravář, který byl na dovolený. A domluvili jsme se, že za chvíli bych měla přijet, že zjistí, co tomu autu je. A já zjistí to na místě a já tam udělám s holkama malinkou procházku a je to ve Zlatníkách, tam je takovej v poli, takovej vršek a je tam udělaný taková jako rozhledna na vysokém kopci a je to tam prostě hrozně zablácený, takže jsem potřebuju holinky. Tak jsem si řekla, dobře, v plynutí se nic nestrácí, jdu zapátrat, kam mi kluci odnesli holinku a nemám jí od června a dneska jsem jí našla. Byla v ní akorát pavučina. Tak jsem jí teďka akorát trošku propláchla vodou, tak se ještě trošku suší, si vezmu tlustější ponožky a mám holinky. Takže náušničky se mi v plynutí nestratily. Holinky se mi v plynutí nestratily. Na sluchátka čekám, to jsem zvědavá, kde na mě to sluchátko vypadne. To se teda jako hodně. To se hodně těším a obrovsky se těším na to, kde na mě vykoukne ten mužský. Protože já si daruji, že se o všechno, že si všechno daruji, že se o sebe starám neustále, že si všechno, co potřebuji, dávám, takže já si dávám toho nejlepšího mužského na světě pro mě. Kde je souznění na všech úrovních a hrozně se na to těším. Včera večer jsem prožívala takový jako souznění s tím bývalým partnerem, tak jsem mu to napsala, že když jsem napojená, že to cítím úplně jako nebesky a že cítím mezi náma lásku. A mi odpověděl nejdřív, si jako přepsal. A vyznělo to jako pomalu. Zpomal. A pak vlastně se opravil, jako, že to je tak jako moc hezký. A vlastně mě to něco připomnělo. Vlastně něco podobného jsem už s někým zažila. Tak si jenom nechávám vyjevit, jak je to vlastně správně. A co je to další nesmírně příjemný. Na mý cestě kouzelný. Co je to další, kde se úžasně v srdci naplním a prožiju úžasný v srdci souznění. Naplnění a souznění v srdci. A jo, a ještě si prostě prožívám takovou úplnou jako novinku, že vlastně jediný, kam se koukám, je do té mý reality. Do toho mýho božího bytí. Do toho, jak je to v něm jako pěkný. Do toho já se dívám. Do toho, jak to v té mý boží realitě fičí, frčí. Jak je to úžasný, jak je to moje boží bytí skvělý, jak jsem já, bez ega, bez omezení, skvělá, bez toho omezení. Jak jsem já, bez omezení, bez jakéhokoliv omezení, svobodná. Skvělá. A ještě se potřebuju znovu usazovat do toho pocitu, já už mám sebe
ten plně funkční pořádek, to moje plně funkční, čistý bytí. V pořádku božím, všechno v mém životě je v pořádku božím. Já už mám toho nejlepšího muže na světě. Pro mě. Já už mám tu nejlepší tvorbu naplňující v srdci. Mě v srdci naplňující. Já už mám tu funkční rodinu moji. Já už mám měsíčně miliony příjmy. Já už mám čas na mé koníčky, které mě nesmírně naplňují. Já mám už kolem sebe přátelé, se kterými v srdci souzním. Já už mám toho muže, se kterým v srdci souzním a na všech ostatních úrovních jsme v harmonii. Já už jsem napojená na moje plně funkční, čistý, původní bytí a s ním jsem v úplném souznění. To je tak hezký. To je tak hezký, tak mě to hřeje. Já už jsem v mém plně funkčním čistém bytí, svobodném, bez omezení. Ještě jsem pro Amy umíchala úplně nádhernou esenci. A v té esenci je úplně prostě překrásné. Já si ji teďka dávám na hřbet ruky. Je v ní 2, 4, 7, 10. 10 různých esencí. A opravdu vede do totálního klidu, do totálního usazení v sobě, do prožití svého božího pořádku a do takového jako projevu života ze své podstaty. Plně jako jsem cítila, jak to usazuje, jak jsou to esence usazující a zároveň esence, které úplně jako vytrysknou, jo, usadí vás do té podstaty, do toho pořádku a z toho vám vytryskne ta životní energie. Plně jako posun opravdu do bytí, ve svým bytí. Je tam levandule, fenikl, cedr, směs s levandulí, a izop, santálové dřevo, havajské, Royal Hawaiian Sandalwood. Je tam malinká kapička Trauma Life, kde je kozlík lékařský. Je tam Dreamcatcher, to je taková směs s, co by tam bylo jako... Dreamcatcher prostě. Napadl mě anís, ale ten tam vůbec není výrazný, abyste se té vůně nebáli. Je tam pomeranč ze včerejška a je tam Clary Sage. nejvíc je tam levandule, 6 kapiček a všechno ostatní je tak jako většinou 3 po 3 kapičkách, takže vlastně nic tam není. Nejvýraznější je tam ten santal s feniklem. Ale všechno se to tak jako prolne a tak to nádherně se to spojí a úplně nádherné je to v lampě. Jo, úplně prostě překrásná vůně do difuzéru, takže na krásné dýchání a na prožívání sama sebe ve své čistotě. Úžasný. Pište si o to. Jo, a 2 ml vlastně takových nějakých kolem 40 kapiček, které se vejdou tady do tohohle z toho 2 ml flakonečku, tak s flakonečkem 250 korun plus teda poštovní. A nebo si někdo může přijet osobně do Průhonic. A na závěr dne, teďka je 6. hodina. Den začal docela hezky, brzo. Titulkováním,
Pak jsme šli navštívit Husqvarnu, podívat se, jaká by byla pro nás hodná na zahradu sekačka Husqvarna. Potom jsem uklidila část bytu a přišla na rehabilitaci pejska, pak jsem byla na krátký procházečce. Dali jsme si oběd a pak jsme ještě šli na malinkotou procházečku, já jsem odvezla auto do servisu a vymění se jenom svíčka, nějaký cívky. Ve čtvrtek už to máme domluvený. Pak jsme venčili Míňu do teďka. A mysl je úplně taková podebraná. A mně se líbí, že jí říkám dneska na závěr dne. Tak si řeš, co chceš, a já zůstanu v klidu. A úplně, když si to jako říkám, tak přichází taková i jako radost. Tak si řeknu, řeš, co chceš, já zůstanu v klidu. A čeká mě už teďka jenom dát si nohy nahoru, vařit si teplé nápoje a časovat Jirkovu besedu. Tak se moc těším. A dneska pro mě velmi důležité zvědomění zase skrz knížku Setkání v Jeruzalémě, kterou mám moc ráda, kterou mám ve 4 jazycích, čeština, angličtina, francouzština, italština. A je to živopisná knížka o Lídii, která zacítila to živé božství, tu živou sílu v sobě a nechala se vést. Z Dánska jí to odvedlo do Jeruzaléma, kde nevěděla, co bude vůbec jako dělat, a nakonec adoptovala asi 8 dětí a vzala si jesi o 20 let mladší a velmi pohledný muž, když ona byla docela ošklivá. A prostě prožili velice zajímavý plodný život a kniha je úplně uchvatná pro mě. A když jsem se ptala prostě, jak je to s tím životním partnerem, jak je to s tím mým bývalým přítelem, tak prostě odpověď tam byla, že je tady pro mě jako připravené prostě ty dobré věci, které jsou jenom pro mě. Takže já se jenom s důvěrou oddávám tomu nejkrásnějšímu, co je tady pro mě připravené, a to je všechno. Mám prostě úplnou důvěru v to moje bytí a v to nejkrásnější, co tady má pro mě připravený. A ještě teďka se mi stalo, že už, jo, že jsem si prostě zase přednedávnem jsem si říkala, že se dostanu k Jirkovi na Žernovník, a dneska se objevilo nové datum v listopadu. Takže už jsem tam zapsaná, tentokrát vezmu psí holčičky a zeptám se, jestli smějí dál, když tak budou v autě. A napsala jsem to Ivetě, která takhle byla v srpnu v Žernovníku, a pak jsem si říkala, ne, nebudu psát, zkusím ještě zavolat, a zavolala jsem jí. Tak ona říká, že se na to jako podívá, ale že nemá čas na to se mnou dlouze jako vybavovat. A tím já jsem říkala, ne, že jsem ani jako nepočítala s tím, že bychom se dlouho měli bavit. A vlastně by mi to jako neschodilo. Jo, a vlastně tam byla zase možnost jít jako to nabídku z EGA, ale Iveta se s tebou nechce bavit. A já jsem jako cítila, že si to jako nechci schodit, a tak jsem si řekla, co je to vlastně nejkrásnější řešení z toho mýho jako čistého bytí. A tam bylo prostě, užij si ten pocit, tu blaženost, to teplíčko, tu péči, že kterou si zdovolila, kterou si zdarovala, že zase jedeš k Jirkovi, protože v přítomnosti Jirky úplně záříš, prostě to miluješ. Miluješ rozhovory o božství v přítomnosti Jirky. Tak si to prostě jako užij a jedeme dál. A hlavně si zapamatuj ten pocit toho, že jsi vlastně dala tu péči, dala jsi něco, co miluješ. Jo, a zase jako chodí prostě nabídky takový jako podivných energií, a já říkám, ne, podivný energie, tak si choďte, ale já jsem prostě ve svém klidu. Takže trénink. Pracuju tady na načasování Jirkovy besedy v Košicích a u toho se mi prostě zvědomují věci. Tohle je
moje parketa, prostě Jirka, Česká filharmonie, rehabilitace, venčení, hlídání, pejsků. Prostě to je nebe na zemi. A zvědomilo se mi něco, co mi, prostě pocit, který se mi navodil afirmací, že dovoluji si v klidu plynout do mého klidu, nebo v klidu si plynu domů do mého klidu. A vlastně najednou úplně jako se vytratily z toho bytí úplně jako veškeré emoce a najednou mi to jako všechno začalo jít od ruky, jsem taková jako svižná, v klidu plynu domů, do mého klidu. Jo, občas tam přijdou myšlenky na nějakého člověka a jako přijde tam nějaká emoce a já opět cítím jako nějaký tlak v těle a to a říkám si, ne, to tam prostě, to není nabídka pro mě. Já mám jenom v klidu plynu domů, do mého klidu, ještě si potřebuji říct jako do mého klidu, jo, nebo do klidu mého bytí. A jo, snažím se si to neopakovat tolik, protože Jirka říká, že ve chvíli, kdy máme ty afirmace v hlavě, tak to máme jenom v hlavě. Akorát, že u mě je to dobrý prostě, že já si tu větu hnedka jako prožiju v tom těle, jo? Že hnedka si to procítím, takže proto vlastně ty afirmace mám, protože ono mě to opravdu usazuje. Usazuje mě to. Mě to usazuje do toho pocitu. Mě ta afirmace, která jako ze mě vyjde, mě do toho jako usadí. Je to úplně boží. V klidu si plynu domů. Do mého klidu. To je pro mě nějak jako hrozně důležitý. Že to je ten můj klid, který mi nemůže nikdo vzít. A jinak je milý, že jsem teďka jenom zjistila, že se mi někdo na Facebooku s Barzojem přidal, nebo vlastně přihlásil, jakože chce přidat za přítele. Takže tak jako si říkám, je, tak třeba z toho bude nějaká jako hezká spolupráce. Tak je to hezký v tom plynutí. A ještě si k té afirmaci vlastně musím říct, že mi tam furt něco jako leze. V klidu si bez rušení, omezení plynu domů, do mého klidu. A teď si tady tak pro sebe říkám. Stvořiteli v mém srdci, ukaž mi, že jsem v úplném pořádku božím a zvědomilo se mi, že to, jak se ke mně dřív chovala rodina, rodiče nebo třeba jenom máma, že jsem prostě nechtěla věřit tomu, že jsem v pořádku. Díky tomu chování. Takže jsem vlastně od té doby začala zkoumat, co je ve mně nepořádku, že jo? A zasela jsem si tam vlastně tu možnost toho nepořádku. Tak to propouštím. U mě je možnost jenom, že jsem pořádek boží. Vždyť jsme jenom pořádkem božím. V nás není nic nefunkčního. Maximálně si to můžeme myslet. Tak jenom propustit. Jo, a ještě propouštím, že by na mě mohli lidi tlačit. Že by do mě mohli chtít něco svýho vkládat. Něco do mě protlačovat. Nic. Na mě lidi nemůžou tlačit. V bytí jsem vůči tlakům imunní. Bez omezení. Musím říct, že se mi ještě zvědomuje potřeba ustát moje bytí, protože vlastně reakce bytí nebo reakce z bytí
na ty ego reaguje velmi, velmi nepěkně. A mě to vždycky úplně totálně odradilo a já jsem vždycky to svoje bytí zastrčela úplně někam do nejzazšího koutku, že prostě moje bytí je úplně něco prostě příšerného, strašného, hrůzostrašného. A o to zase taky ty hrůzy sama ze sebe, že je se mnou něco v nepořádku. Takže opravdu je velice smysluplný poznávat to svoje bytí, vědět, kdy reaguji z bytí a vědět, že reaguji z bytí, tudíž je to v pravdě a ustát si ty reakce toho ega, nepustit to k sobě, být v tom pěkném. Vidět, že reagovat z bytí, to je prostě přirozený a nejít do žádného uhnutí a že uhnout znamená prostě nebýt si věrný a nedělat ten svět jako hezčí, že jak Lidy Christensenový řekl nějaký pastor, že Dánsko je plné duchovních, Dánsko je plné jako duchovních kriplů, ale to tak jako neřek, ale lidí, něco jako mrzáků, že uhnuli, že se nezůstali věrní v tom čistým, tak jak to cítili. Takže zpátky do té věrnosti, do toho čistého, do toho rovného, čistého původního a ustát si. A pak už to se jinak, už to ani nepotkáme, možná ani už nepotkáváme.